Takže čau, zdravím všechny vapíkáře, inhalátory, odpařovače, všechny, co mají rádi zdravé bylinky a jemnou a bohatou páru. Dneska si tady inhaluju takovýhle dýmkový tabáček a chci vám jenom ukázat, jak moc vytváří páru. A takhle vytvářejí páru skoro všechny dýmkové tabáky, tak 70%, 80%. A je to proto, že jsou dobře zvlhčené a to můžete i vidět, když v tomhle jsem třeba Flavormateu, tak se mi ta vlhkost, ta se mi stráží tady v tom náusku a je to taková vodička. To tady můžete krásně vidět, že se to tam takhle stráží. A ty dýmkové tabáčky jsem si docela hodně oblíbil, samozřejmě i ty selský používám, ale nejradši dýmkové. A většinou si je skladuju v takovýchhle krásných skleněných zásobníkách a nevyprchá z toho tolik to aroma. Tady ten jsem teda vybafal hodně rychle, takže ani neměl cenu ho dávat do sklenice, ale chci si ho koupit ještě jeden a ten si trošku archivuju. A jak můžete vidět, tak opravdu vytváří takovou páru jako z trošku z elektronické cigarety, jako když máte nějaký likvid. Chuť je taky taková sladionka, anebo jako když máte nějakou vodní dýmku, šíšu. A můžete samozřejmě ten výpar filtrovat přes vodu, což je úplně nejlepší, co může být. Taky občas tyhle ty dýmkové tabáky filtruju přes bong či vodní filtr. A ten výpar je takový lepší, nezůstane vám teda tolik ty sladkosti na rtech, na jazyku, ale zase to má takový jiný nádech, no, je to trošku jinačí pára. Takže to určitě zkuste a dle vždycky nálady a jak se cítíte, tak vlastně filtrujte si ten výpar přes vodu či ne. Ale je to geniální. Opravdu tu páru to vytváří slušnou a máte příjemně v puse, je to takové zvlhčené. Není to jako u toho selského tabáku, který je takový suší, proto je dobré ho lehonce vdechovat. Ale i ten selský tabák si můžete zvlhčit po domácku, či v nějakém sudu, kde byl třeba v nějakém dřevěném sudu vypáleném, kde byl třeba nějaký bourbon nebo něco takového, whisky. A do toho si můžete dál naložit tabák a nechat si ho tím navlhčit. Takže těch možností je opravdu hodně, budeme si nějaký zkoušet, ale dýmkaři a co fajči fajfky a dýmkový tabák v tom, tak už to takovýhle ty pokusy dělají a sami si tak ty tabáčky upravujou dle chuti. Takže jak můžete vidět, páru to vytváří opravdu bohatou. A jak říkám, tu sladkost toho tabáčku mám na rtech. Tenhle ten je takový, určitě není moc přírodní, nebo není úplně extra přírodní, jo? Jako žádné vyloženě negativně u mě nejsou, ale je to prostě aromatizovaný trošku a pohybuje se v cenové relaci kolem 220 Kč. Jinak ty kvalitní super dýmkový tabáky jsou kolem 300 Kč, no. Ale zase většinou to jsou třeba 50-gramový balení. Ale zase musíte počítat, když srovnáte 50-gramový balení jako bez selského tabáku a tohle virginského tabáku, tak je to samozřejmě rozdíl, protože jak je i vlhčí, tak je i těžší. Ale zase si ten dýmkový tabák zabafáte delší dobu, inhalace může být třeba 10-12 minut. A můžete si ho vychutnat prostě delší dobu, je to taková, dáte ho tam zase míň a i ten dýmkový tabák si myslím, že když si koupíte dva takovéhle a jste zvyklí kouřit prostě tu krabičku denně, tak si myslím, že tyhle dva na tu inhalaci na měsíc by vám mohly stačit, což je nějaký, vešli byste se do 500 korun. Takže je to zase svým způsobem taková superová cesta. A ty dýmkový tabáky, v těch si najdete každý svoji krásu, protože těch je mraky jakoby tabáčku různých. Jestli máte rádi lataky, tak prostě i ta je tady geniální odpařovat. No nic, vapíkáři, mějte se krásně a zase se uvidíme u dalšího videa. Mějte se!